Mě radí, jak má udělat kabinku a jsem to má na gumy. Ne, to není dodělaný. Já, ošahej si to, držíš, jo? Jo. Si to vyzkouším. Jdeme to házet zase na vrbu. No spíš tam, ne? Jo, no nějak, z kopce dolů. Tak počkej, já si to vyzkouším. Si to. Ne. To je rozběhnout a pak to vrhnout. Chceš, jo? No. Thank you.